Comisas Rex. Jeden na jednoho, tak se mi to líbí. Pomodli se, kreténe. Je tu neznámý mrtvý, bez dokladu. Zřejmě v noci ze včerejška na dnešek zmrznul. Ha, další práce pro hrobaře. Ovšem. Myslíš, že se z toho podaří něco zjistit? Ty vole, já ti snad zatleskám. Rexy, ozvi se, když něco... Ach, to jsem nemyslel. Poslal jsem tě hledat něco jinýho. No jo, občas člověk potřebuje trochu soukromí. Tím myslíte sebe nebo svého psa? Hele, víš, jaký je rozdíl mezi sexem a konverzací? Ne, nechceš jít ke mně a popovídat si o tom? Ty máš fakt velký problém. Ty hory odpadu mě nahánějí hrůzu. Potřeboval bych se nadýchat čerstvýho vzduchu, jinak se z toho zápachu zblázním. Tak cípni, ty buzerante zasranej! Můžou být kdekoliv, jak je máme hledat. Dělám dojem sám na sebe! Pozor, schody! Levá noha, pravá noha, no vidíš, jde to. To jste se u policajtů neučili, že jo? Co máš proti policajtům pořád? Teď se pokusíme zmizet. Jen škrábnutí. Udělal si pěkně skurvenou chybu, frajere. Ani tvoje vlastní matka tě nepozná. Hele, nelep se na mě. Hele, vole, kousek ústup, jo? No, měl jste štěstí, pane Mozre. Je to hladký průstřel a nejsou zasaženy žádné cévy. Přesto si poležíte několik týdnů v klidu v posteli. Tak pojď, ty děvko. Hej, kotě, máš moc hezký šaty. Ještě líp by vypadaly hozený na podlaze vedle mý postele. Rád bych vám nabídnul kousek ráje. Má přes 20 centiáků.